Do Litoměřic přicestoval snímek s názvem Svobodná Čína – odvaha věřit. Dokumentární film ověnčený mnoha oceněními, který má za sebou už více než 1500 projekcí a který v Česku podporuje například zpěvačka Marta Kubišová, mohli zájemci zhlédnout v knihovně Karla Hynka Máchy. Tento film právě upozorňuje přímými svědectvími z čínských věznic a pracovních táborů na nelidské zacházení s lidmi jednak a jednak také na to, že je vysoce pravděpodobné, že sloučení jaksi marxistické ideologie a tržního hospodářství může vést k tomu, že vaše tělo je rozebráno na orgány a ty jsou prodány zájemcům ze zahraničí. Po projekci následovala beseda, v níž se příchozí mimo jiné dozvěděli také o meditačních cvičeních Falun Gong, která mohou absolvovat i v Litoměřicích. Cvičení Falun Gong děláme na ostrově, je to mezi Veslákem a Hospodou. Cvičíme u vody mezi stromama. Když jdeme cvičit, tak tam vyvěsíme i banner, takže lidi by nás neměli přehlédnout. A cvičíme každý čtvrtek od 5 hodin. A je to zhruba hodinu a půl. Teď v zimě asi zřejmě se přesuneme do vnitřních prostor, ale oficiální prostory nemáme, takže pokud by někdo opravdu měl zájem, tak by bylo dobré mi zavolat, nejlépe na telefon, a kontakt na mě je na webových stránkách www.falungong.cz.